Kagošima Retro Gamer. Dobrý den. Já jsem se dneska tak nějak zamyslel nad podceňováním retroher. Podceňování retroher je hodně častý jev. A v podstatě se ho nedopouštějí jenom dnešní hráči třeba na PlayStation 4 a moderní prostě fanoušci moderních her. Ale v podstatě je to takovej problém jakoby celoplošný. Jo, v podstatě se toho dopouštějí z určitý části i sami retrogameři, youtubeři, prostě spousta lidí má retrohry za něco téměř směšného. Někdy jakoby opovrhujou, nebo není jim to dost dobrý. Já si pamatuju, jak jsem se bavil s člověkem, který měl rád právě jakoby dnešní hry. Byl to velký fanda titulů na PlayStation 4. A nějak jsme se dostali k tomu, jakoby v některých věcech jsme se shodovali, měli jsme podobný jakoby. Já třeba obdivuju některé hry samozřejmě moderní, jo? Ale právě říkám, jako já netvrdím, že retro hry jsou lepší než dnešní hry. Já tvrdím v podstatě, že jsou skupiny, tady máme skupinu retroher a skupinu dnešních her. A v podstatě ty skupiny nejsou nijak výrazně odlišné. V každé té skupině najdeme velmi originální, zajímavé tituly, které stojí za to si zahrát a dají nám úplnou, prostě ten plnohodnotný herní zážitek, příběh, velmi komplexní systém herní, promyšlenou, originální, prostě opravdu hry, které za to stojí, legendy a dnešní některé opravdu kvalitní tituly. Nechci jmenovat. Pak ve skupině retroher i ve skupině dnešních her najdeme průměrné tituly. Tituly, které neurazej, můžeme si je zahrát, asi si je nemusíme nějak extra kupovat hned, když vyjdou, ale počkáme si ve slevě, zkusíme si je, zahrajeme si je, neurazej, ale ani nás nějak extra neupoutaj. A takovejhle titulů je spousta, jak v retrohrách, tak dnešní hra. A pak jsou samozřejmě odpady, pak jsou prostě nepovedený, nezajímavý takový hry, které v podstatě opravdu, kdyby nevznikly, nic se nestane. A to je v podstatě jak u retroher, tak u moderních her. Nedá se tady tvrdit, že tohle nebo tohle je lepší. Já spíš tvrdím to, že právě to nedocenění nebo vyloženě dneska jsem chtěl mluvit podceňování retroher. Podceňování retroher v tom, že jakoby technické omezení, graficky je to zastaralý. Není tam to. Já jsem vždycky říkal, že vlastně ty moderní hry stojí opravdu stále na základech těch retroher. Ty retrohry jako hra sama o sobě, jo? Tak hraní má prostě určitý nějaký svý principy. A ty se v podstatě nemění. Jo? To jako sbírání, soupeření, hledání, vyvíjení se, cestování světem, prožívání nějakých příběhů, zachraňování, já nevím, princezen, komunikace, pomáhání si, tohle všechno furt jsou hry. Všechno je to podobné na stejném principu a to jádro herního zážitku se v podstatě nezměnilo. Já vždycky ještě říkám, vlastně, že dnešní některé ty hry, když třeba máte Dungeon nebo já nevím,
prostě jaký ty RPGčka, který ale teda chodí, už se odehrávají v takovým tom filmovém prostředí, vypadá to jako film téměř, nebo animovaný film. A třeba hra na tady vzadu, teďka mám zrovna puštěnou na Famicom hru, která je taky RPG, open world, sbírání věcí, velmi, velmi propracovaný systém. A ve své podstatě je to to samý. A jenom si říkám vždycky, to je jako když vezmeme moderní hru a koukáme na ní z dronu, jo. Když vezmeme dron a vyletíme nahoru a vidíme to právě jenom jako ten ostrov a tady je les a tady je cestička, tady je domeček, tady je hrad, tak vlastně je to jenom ten pohled jakoby z ptačí perspektivy, dost často by se dalo říct. A jinak principiálně je to velmi, velmi podobný a tam se jakoby nic novýho ani jakoby přidávat moc nedá. Ten příběh může být fakt skvělej, to. Ale co mi třeba v těch nových hrách chybí, je právě ten prostor pro tu fantazii. Ovšem, chceme se bavit o podceňování her. Já jsem si to tady tak nějak sepsal, že v podstatě lidi u těch retro her většinou jakoby zapomínají, nebo ani, oni to některý ani neskusejí, jo? A nebo to zkusejí a berou to jakoby na lehkou váhu. Takže vemou ovladač a prostě a jdou. A tady vidějí malinkatýho nějakýho pindíka. A do toho prostě jako to a teďka on ho to zabije. A prostě pokud se tomu opravdu nevěnujete, to je třeba taky otázka. Člověk mi položil otázku, a to potřebuješ ke hrám na Famicom manuál? No, přátelé. Právě, že ke hrám na Famicom a k retrohrám je manuál opravdu, ale opravdu velmi, velmi potřeba. Protože právě pokud nebudeme podceňovat ten systém herní, tak zjistíme, že je skutečně propracovaný u těch kvalitních her a že vlastně můžeme snadno naprosto nepochopit, jak třeba se vypořádat s touhle bestí, protože má nějaký chování a když nevíme, jak na tohle, tak prostě nás pozabí a vlastně snadno se dostaneme bez informací, bez toho systému, bez znalosti, k čemu co slouží, tak je problém, že v té grafice, jo, minimalistický malý, že v podstatě kolikrát nepoznáme, co jsme vlastně sebrali, pokud nemáme manuál. A v některých hrách je toho tolik a tak důležitý prvky to má, že vlastně ten systém, jo, ten vlastně u moderních her třeba manuál nemáte, protože tam máte nejspíš nějakou prostě jakoby dost často nějaký úvodní vlastně jakoby úvod, kde vás to ta hra naučí přímo vlastně v procesu hraní. Což u Famicomu samozřejmě nebylo. Tam prostě museli všechno vyčíst z manuálu nebo z příručky, kterou jste si koupili ke hře. Takže vlastně ty technický obsah, herní obsah, principy, systém, tohle všechno v podstatě jakoby u toho Famicomu občas hráči jakoby ani nehledají. Jo? Já si pamatuju právě, jak mi tady ten fanoušek nebo ten, jako ten hráč dnešní her říkal, že Famicom hry mi za to nestojí, abych je hrál. Což je hodně teda ostrý, protože vlastně jako no, moderní hry vlastně vycházejí z principů retroher, jo. Ty hry vlastně to jsou základní kameny všeho, co dneska vzniká. Najdeme vlastně, když vezmeme nějaký dnešní opravdu kvalitní titul, tak najdeme vlastně, co mu předcházelo, jo. A najdeme prostě opravdu vlastně pra a zjistíme, že opravdu na tom Famicomu bylo něco v podstatě podobného na stejném principu, ale v tom zpracování, který Famicom dovoloval. Já jsem si taky zrovna tak nějak u toho člověka, co jsme se bavili, tak on vlastně povídal, to Sekiro měl rád, Sekiro. Vlastně hra Ninja, že, na PlayStation 4 vyšla. Já si pamatuju, když to vycházelo, bylo to v televizi každý den a prostě bylo toho dost.
Sekiro vlastně se dá říct, že taky má předchůdce třeba Tenchu, že jo, já mám rád Tenchu. A Sekiro je v podstatě takový následovník Tenchu. A Tenchu, zase když se vezmeme zpátky, se vrátíme, tak vlastně my jsme došli až někam k Jaja Ninjovi a nebo Hattori Kunovi, ale myslím, že Hattori Kun je opravdu jiný styl, ale ten Jaja Ninja bych řekl, že je opravdu, a když jsem ho hrál nedávno, Jaja Ninja, a ho mám rád, tak jsem si vlastně jakoby často při té hře říkal, je, hele, to je vlastně takový Tenchu a takový Sekiro, až na to, jako je to v podstatě taky, jo, musíte vědět, kdy skočit na to, a je to fakt pěkný. Je to dost těžký, jak taky říkal ten člověk, mi říkal, jako ty, to je promakaný, jo. Jenže jako ty hry dnešní, jo, to jako, oni jsou dost často, to je takový promakaný jako na pohled, jo. Říkáte, to je promakaný, ale jako ta hra, později pak zjistíte, že kolikrát právě ty retro hry mají ten systém mnohem takový, jakoby zásadní, takový, opravdu je to větší výzva, jo, to hrát. Pro některý je to strašně těžký, jo? Jako dneska pro dnešního hráče, který prostě je zvyklý na to, že když to takhle položí ten obladač, takže ho do 10 vteřin něco nezabije, ale že to tam může nechat a jít se na obědvat, protože prostě nepřátelé čekají tam někde za lesem a on to má savenutý a podobně, jo? To taky 40 minut bez saveu a dohrát hru, myslím, že jako to byl jiný level. Další věc, prostě je spousta her, který lidi vlastně neumějí hrát. Jsem říkal, vlastně ty staré retro hry, jo. Třeba kolikrát jsou na principu takového toho jako logického myšlení, jo. Máte tam nějaký logický prostě systémy, které musíte se naučit, nehledě třeba mapu taky je dobrý naučit a podobné věci, jaký ty prvky. Takže vlastně, když vezmeme třeba Tetris, třeba jako je původně jako je hodně slavná hra Tetris. A taky je to prostě jednoduchý systém prostě nějakého skládání a to. A v těch retrohrách je to hodně často takový systémový prostě, jo. Jakoby v podstatě, když to pochází, já nevím, třeba vezmeme šachy. Šachy, Hanafudu a přeneseme to do nějaký jakoby třeba tahový strategie, přidáme tam spoustu různých možností a to a potom třeba máme Fire Emblem, jo, vznikne. Nebo starý Final Fantasy, jako zase RPG, že jo, Final Fantasy a Dragon Ballu. Pokémoni taky, prostě naprosto jednoduchá, dá se říct, jakoby graficky zpracovaná hra na Game Boy a neskutečná věc. A tam zase je to poslední takový ty sběratelský a prostě jakoby tam taky jako jo, stát se mistrem, že jo, rozumět tomu, znát to. Chtěl jsem říct, v podstatě v těch retrohrách, jo, kolikrát. Naučit se mapu, nastudovat vlastnosti nepřátel, znát dobře vlastnosti artefaktů ve hře, naučit se systém levelů, pokud není náhodný, je potřeba postřeh, rychlost. Opravdu ty hry nejsou jednoduchý a rozhodně nejsou primitivní. Primitivní hry je spousta, jo, to jsem říkal, a to je všude. To, ať jsme Famicom, PlayStation 4, PlayStation 2, Sega, primitivní her najdeme hodně. Kvalitních her najdeme míň, ale najdeme je taky všude. Vzpomněl jsem si třeba Mario. Mario má naprosto unikátní level design. Jo, tam prostě opravdu někdo, teda když vezmeme ty starý díly, naprostá pecka. Opravdu zábava určitý části, kde je to těžký, uděláte tu chybu xkrát prostě. A vždycky se vám to tam jako takhle to a musíte se to naučit. Rockman, taky záležitost prostě. Pokud to budete hrát jako obyčejnou plošinovku a prostě vezmete zbraň a půjdete a střílíte a skáčete, to moc daleko se nedostanete. Jo? Jsou tam prostě prvky, musíte ve správný čas použít správnou zbraň, na správném místě použít prostě správný postup.
naučit se boss fighty a prostě hodně těžká, hodně těžký level, pokud nemáte správnou vlastně jako tu, pokud nezabijete napřed toho, který vám dá zbraň, která se vám hodí v tom dalším. A to, že vlastně v Rockmanovi si musíte přijít na to, co kdy potřebujete. A když na to přijdete a vlastně ty bossy vyřídíte v určitém pořadí, tak vlastně z té těžké hry se stane v podstatě jednoduchá záležitost. Ale je to právě ne o složitosti nebo jednoduchosti hry, je to o vás, o hráči, jak dokážete pochopit ten princip hry. Jo? A takže zase jako, aha, starý hry, retro hry, primitivní, to mi nestojí za to to hrát. Nesmysl, nesmysl, obrovský nesmysl. Choplifter, taky Choplifter, vynikající hra na Famicom, jiný verze neznám, je možný, že na jiných počítačích to může být trošku jiný, nebo teda asi nejspíš bude, ale taky slyšel jsem názory, je to těžký, úplně nesmyslně těžký, je to nehratelný. Jako já jsem to hrál a v podstatě během jednoho dne jsem si přišel přesně na ty vlastně, co mi může udělat letadlo a co já můžu udělat proti tomu, aby letadlo mi neublížovalo, co tanky, co rakety, co roboti. Vlastně všechno jsem si jakoby srovnal v hlavě a pak jsem to řešil tak, že vlastně jsem byl skoro, dá se říct, nezranitelný a neporazitelný, protože jsem na všechno reagoval tak, že vlastně na mě nemohli. Takže nebylo to ani těžký, ani nehratelný, ani neskutečně přiblblý, jak někteří jakoby psali. Prostě je to váš problém, jo? Pokud hráč na to nemá, tak ta hra není špatná. A je to případ i PlayStation 4, taky spousta her, které jsou těžký, ale kvalitní, vlastně dnešní recenzent pošle do kopru, prostě je odepíše. To je prostě úplný nesmysl, to je prostě úplně to nehratelný. Mě zabili ještě než jsem vůbec, a nevím, no. A nebo úžasný nápad taky zrovna v té hře na PlayStation 4, že když se dostanete do menu a prostě vybíráte si věci a to, tak se nezastaví hra, což se mi líbí, jo, protože jako počítat s tím, že jako oni vás honějí a vy se otevřete batoh a začne se v tom hledat nějaký věci a skládat si tam speciální nějaký výbušniny a oni jako čekají, až vy si to všechno připravíte, no nesmysl. A tak to má být prostě. Žádný prostě save a počkání, až si najdeš správné věci na to, aby si tam připravil pas. Tohle prostě to se mi nezdá. A potom recenzent to kritizuje. Je, ono se to nezastaví, ale je to hrozně těžký a oni mě zabili. No tak tě zabili, no tak musíš trénovat, že jo, musíš se snažit. A nedát tomu o 20% míň. No. Logické hry, to je věc, která dneska jakoby moc se nenosí, moc se neto, třeba nový logické hry na PlayStation 4 zrovna moc jakoby neznám, možná, že to moje chyba, ale teda, že bych AAA tituly viděl nějakou logickou skládačku, přesouvačku, fakt nic takového jsem neviděl a přitom právě logické hry se dá říct, prostě kvalitní logickou hru blbec nevymyslí, jo, a ty nejúžasnější logické hry, to je prostě pecka, od úžasných autorů a dneska v podstatě jako kdyby už nebyli, jo, ty autoři. Když se někdo pokusí udělat něco logického, no dobře, některý vznikají a nejsou špatný, ale myslím, že to už není dneska jako takovej ten fakt boom, co já bych fakt uvítal, no, prostě. Všechno to jde jakoby spíš takovou jakoby do jednoduchosti a savey, hodně savey. A není to ono. A právě proto, ale zase nechci já se nechci dopouštět toho samého, co kritizuju, jako, takže nechci podceňovat ani nové hry, jo. Tak říkám, jsou dobrý a špatný hry. Jak
v retro scéně, tak v dnešní scéně. No, tady to, já jsem třeba, teďka jsem hrál hru retro na Famiconu. A tam fakt to je promyšlený neskutečně, já jsem si musel vypsat opravdu ty artefakty a ty vlastně nepřátelé, to máte mágy a modrý mágy, zelený mágy, rytíř černý, rytíř bílej, máte tam ty, jak se mu říká, no vidíte, já vždycky všechno zapomenu, no, v Dragon Ballu jsou ty želatinový, a tady jich je taky spousta a taky to je prostě, když se jich dotknete, tak vás okamžitě zabijou. Takže vy musíte opravdu v tom dungeonu dávat pozor, abyste se jich nedotkli. Vytáhnete meč a musíte, když je proti směru nebo když se nehejbe, tak ho můžete zabít. Když jde proti vám, tak se ho vlastně, tak tím, že jde proti vám a vy vytáhnete, tak on se vás dotkne. A to jsou takový maličko, že třeba mezi sloupama zase, když jste mezi sloupama, tak, tak vlastně mágové se nezjevějí. Protože vy jste jakoby na půl cesty a oni můžou jenom, když jste jakoby na, v prostoru. Potom se zase naučíte, že mák se nemůže objevit přímo vedle vás, ale políčko, jakoby o políčko dál. Že můžete v tomhle zase využívat strategii, jo? Že když máte za sebou zeď, vedle sebe zeď, tak víte, že tady, když si udržíte třeba jedno políčko ke zdi, tak tam se neobjeví a hlídáte si jenom tu stranu, odkud se objeví. Když přebíháte mezi sloupama, se můžete pozastavovat, tím si zase usnadníte průchod. A další jsou věci, že sbíráte právě ty speciální artefakty, které vám, já nevím, dodávají rychlost, dodávají sílu a to. A tohle je tam strašně moc, je to právě hra na Famicom, připravuju o ní video, takže vám nechci prozrazovat název. A je to neskutečně promyšlená hra, takže jako tohle podceňovat, stejně jako za mnou, jo, Valkyra, neskutečná hra, opravdu. Open World, já myslím, že poprvý snad, to bych kecal, ale je to opravdu na Famiconu a Open World neskutečný, krásný. Lesy, hory, to vidíte, jakoby za mnou je to právě vidět, že je prostě opravdu úžasná hra a neskutečný zážitek, opravdu, jako tam porazíte démona a vlastně získáte loď, můžete přeplouvat z ostrovu na ostrov, získávat další a další věci, neskutečný. No, to jsem prošel tohle, no. Že jako podceňování retroher a říkat jako, že to mi za to nestojí a to k tomu potřebuješ manuál a to jako ta grafika ti nevadí a ty ježišmarja, četli jste někdy knížku, když vezmete mangu a knížku, manga, je to tam nakreslený, ale ještě pořád dobrý, jo, ještě říkám, lepší číst mangu než nic, a když čtete knížku, tak vlastně vy čtete knížku, já čtu stejnou knížku a oba prožíváme stejný příběh, ale každý si ho představujeme podle svýho a tohle je něco podobného v těch retrohrách. Tam je, máte dungeon a vy si všechno představíte, já prostě vidím ten dungeon, já jdu, je tam jenom takhle zeď a zeď, nebo to je čárka, ne, spíš pro vás, pro některý. Nechci urážet, nechci vás házet do jednoho pytle, ale tady to je o tom, jak to někteří právě jakoby vnímají. A já to vidím úplně všechno, perfektně, já tam prostě jako tady, když se podíváte za mnou, prostě ten les, teďka já tam jdu do toho lesa, sekirou si prosekávám cestu tím lesem. Tam máte hory, že jo, do hor můžu, až když mám zase nějakou speciální výbavu. Je tady den a noc, takže střídá den a noc v té hře. V noci je to zase jiný, že obtížnost, síla, nepřátel, atmosféra, jo, neskutečný. A jsou to staré hry a je prostě potřeba manuál, bez manuálu nic. Právě mi i vadí, to jsem chtěl ještě jakoby podotknout, vadí mi to, jak to i ty youtubeři často jakoby zesměšňujou, jo, že prostě viděl jsem pořád a tam hráli, když mi to přijde úplně trapný, jako proč hrát dneska v pořadu
Mario Kart, jo, to všichni znají, všichni to viděli a vlastně není co jakoby, o tom nějak říct, jo, taky naučíte se trasy, nějaký speciální, jo, já nevím, třeba zkratky, jestli tam jsou. A poslouchat, že Yoshi je stará kurva a Mario je debil a podobně, to jako promiňte, ale třeba Makaimura, že jo? Ghost and Goblins, ne, co to jmenuje nějak, Ghost and Goblin, Makaimura. To je taky, jako, to je neskutečná hra. To když vezmete Makaimuru, tak v podstatě dneska nějaký Dark Soul, tak v podstatě je to postavený na tom, tak jako to bylo těžký neskutečně, jo, to je tak těžký. Ten Makaimura a taky rytíř, sbíráte prostě zbraně, máte brnění lepší, to projít to je prostě peklo na zemi, to je Dark Soul jak vyšitej. Teda Dark Soul já nehrál, já se omlouvám, ale to slyším, že si říkám, tak to asi bude v dnešní době takový jakoby příklad pro český hry Dark Soul a tenkrát prostě se říkám Makaimura, no Makaimura je neskutečně těžká hra, ale úžasná, to je legenda, že? To se vám povídat. No, takže právě pro retro hry taky, že? Mapy, manuál, průvodce, vlastní zápisky, mapy si prostě dělá to a přijít na nějaký třeba výhody nebo kde jsou schovaný speciální zbraně, v časopisech čerpat. A dřív třeba byly herny a v hernách se hrávalo a nebyl internet, tak si tam nechávali v takovém jakoby deníku, tam byl deník, takový sešit a tam si ty hráči jakoby psali zprávy, třeba na co přišel ten, na co přišel tamten, a na těch arkády automatech hráli a vlastně si dávali takhle jako ne přes internet, ale tam právě v zápisníku si zapisovali různý rady. No. Takže to jsem chtěl asi takhle jako jenom rozebrat, že nepodceňujte retro hry, nepodceňujte. Já se budu snažit právě vybírat ty nejkvalitnější a ukazovat je taky v mém YouTube kanálu. A určitě zjistíte, že vám ukážu spoustu neskutečně propracovaných, zábavných, originálních her, které třeba unikly zájmu a dnešní hráči si říkají, tohle už bych nehrál. Jo, to je taky někdy slyším, jako, jak ta hra zestárla. Ještě by se to dneska dalo hrát. Jako přátelé, hrát se dá úplně všechno pořád a pořád stejně dobře. Možná, že u PlayStationu jedničky bude větší problém s nějakou tou grafikou, protože přece jenom ty 3D začátky a Nintendo 64, tam už je trošku to stárnutí, ale u vyloženě 8 bytů a Super Famicom, starý Segi, 8 byty, ty vlastně nezestárly nijak, protože tam je právě ten obrovský prostor pro tu fantazii a ta furt funguje v našich hlavách. Takže tam jakoby ta hra právě má další součást a to je právě v hráči. Je na vás si to jakoby dokreslit. Ale princip a ten obsah herní zážitek vlastně nezestárnul nijak. Naopak, možná ještě jakoby vyzrál, protože pokud vám dneska chybí nějaká taková výzva v těch dnešních hrách, tak skutečně ty retro hry je obrovský zážitek. A já vám se pokusím vybírat ty, který opravdu za to stojí. Takže tohle byl dnešní díl o tom, aby se nepodceňovaly retro hry, protože si to nezaslouží. Retro hry jsou naprosto plnohodnotný herní zážitky. Dobrou noc vám všem přeje Retro Gamer Kagoshima. A Retro Gamer. Už jsem trošku unavený dneska, že 30 minut se mám
tady povídal a doufám, že jsem to nějak všechno řekl tak, jak jsem si plánoval.